Poslední retardovaný ask jsem natáčel před 6 lety. No počkej, tak to ne, s tím se musí něco udělat. Čus, za Šuflíka, a dneska lidi tady po 6 podělaných letech máme další retardovaný ask. What? Předpokládám, že většina z těch lidí, co viděla tu dvojku, tak ani už tady na tom kanále dávno není. Ale pokud jste jeden z nich, vítejte zpátky! A sice celá před 2 měsícima jsem měl takovou slabší chvilku, když jsem si říkal, kámo, co takhle se po dlouhý době natočit retardovaný ask? Protože když se vás zeptám na to, abyste mi řekli nějaký normální otázky, na co by se dal odpovídat, tak většina z toho je stejně úplně totálně retardovaná, že jsem si říkal, co takhle se přestat ptát na ty normální otázky, ale dát vám třeba prostě jakou tu kreativní mysl v tom, že si můžete hezky vyhrát nad těma retardovanýma. No a tak jsme tady a konečně tady máme po 6 letech další retardovaný ask. Pokud se mi bude jako líbit, nezapomeň dát like, jako vždycky. Napiš mi když tak dolů do komentářů nějakou pořádnou retardovanou otázku, kterou když tak můžu využít třeba příště. No a my už se jdeme konečně do toho vrhnout. Začneme něčím takovým odlehčenějším. Jak bys reagoval, kdyby na tebe začala maky zvracet? Normální lidi by udělali. Ježišmarja, co to je? No jo, jenže když jsem to já? Jo, víc! Kolik mám Mia rukou? 5. Už jste měli smaky S.X? Trošku nechápu, co to má být za otázku, a tak počkej, já si to vyhledám, co to znamená. Autodiagnostika SX. Počkej, to mi chceš jako naznačit, že jsem si měl udělat nějakou kontrolu auta? Počkej, to mi tak připomíná, měl bych si jít zkontrolovat rychle technickou. Obarvíš si někdy vlasy na šedou? Já nechci nic říkat, ale já jsem šedivý vlasy už jednou měl. Cca před 2 rokama. Jo, to byla doba. Jaká je tvoje nejoblíbenější značka make-upu? Jako já vám musím ukázat moji krásnou taštičku na make-up. První věc, co využívám, je Dermacol a Cnecover. Jo. Narty samozřejmě používám Mabeline. No a pak samozřejmě takovýhle ten štěteček, tím to prostě musím dát úplně všude, že jo, prostě to je normálka u mě, no, každej den. A pak je tady takový ten posyky, že reálně nevíš, co si vlastně teďko držel v rukou a vůbec nevíš, k čemu se to používá. Nosíš oblečení? Ne, co to je oblečení? Hoty hrát Ronlox a hrej iba... Lidi, dočtěte si to sami. Nerozuměl jsem tomu ani slovo, ale jo. Co chceš dělat roku 2022? Co Vendali, prosím, pozdrav mě. Jakože v roce 2022, no hele, já musím říct, že jsem nad tím fakt jako docela dost dlouho přemýšlel, co bych rád dělal. A já už jako tak nějak trošku jako asi vím, co bych dělal. Už jsem si jako udělal nějaký ten životní cíl. A nejlepší, co bych jako v této době chtěl asi dělat, je hnít asi někde v rakvi. Chcete děti? V případě kolik? No tak my jsme si říkali, že dneska je takový ten ideální počet kolem těch 20 dětí, víš co, abys nemusel pracovat, takže jo, já myslím, že tohle by mohlo být celkem fajn. Aspoň nebudu muset doma dělat žádný jako domácí práce, viď pohodička, všechno dělají děti, no. Chceš být kokot? Slovo kokot si dochovalo ve staroslovenštině, srbštině, chorvatštině, luštině a některých českých a ruských dialektech původní význam takzvaný kohout. V tom případě by mě docela zajímalo, proč bych měl sakra být kohouty. To si to ty kohouti snad jako zasloužili, že má někdo mlátit, proč? Takže abych ti odpověděl na tvoji otázku, ne, nechci mlátit kohouty, proč? Proč se samec žirafy nevolá žirafák? A proč se ženská od žirafy nemenuje žirafčice? Chtěl bys si mít na ruce vytetovanou hlavu? Ne, že ne, ale mně stačí jedna hlava, která prostě jako je tam na svém místě. Nepotřebuju další hlavu někde na ruce, aby mi ještě narostla zase větší demence. Kolik je 2x2 plus 2 plus 22 děleno 3 plus 2,2x22 minus 20. Počkej, to je na mě moc, to je na mě moc, počkej. Já mám to, dobrý, je to v pohodě, 41,7. S mojí BFF, když jsme byli mladší, tak jsme si hráli na vás. Kamarádka byla Maki a já byla ty, je to v poho? Jasně, jo, je to úplně normální, v pohodě, jo. Myslím se, že k tomu... Můžu říct, že je to prostě normální, jo, ano. Zlomil jsi někdy něco? Ne, ale jako jestli chceš, tak možná kvůli tobě teda co... Vezmeš si mě? Sorry, ale druhý prstínek se mi fakt na ten prst nevejde. Je hovno klouzavé nebo mazlavé? Počkej, já to hned zjistím. No... Já bych řekl, že mazlavý. No vidíš, a teď si kvůli tobě musím mít umýt prsty.
Myslíš si, že kdyby si byl zelenina nebo ovoce, tak by si přežil aspoň jeden měsíc? Ze zkušenosti, co vím, tak u nás, když máme zeleninu nějakou doma v lednici, tak většinou ani ten měsíc nepřežije, protože se většinou zkazí. Takže pokud by to bylo u nás, tak věřím tomu, že bych nevydržel. Místo toho by se tam po dvou týdnech objevila krásná malá houbička. Jako kdyby mi to něco připomínalo z minulého bytu. Čichal si někdy ke svým prdům? No, já se spíš zeptám, kdo to kdy nedělal? Věřím tomu, že minimálně alespoň jeden z vás, co se teď koukáte na toto videjko, si ke svým prdům určitě čuchnul. Krápe maky? Hele, normálně byste řekli, že chrápou jenom chlapy. Bo alespoň tak většinou se to říká, že jo. Ale divili byste se, holky odsá dost chrápou. A zrovna maky, no, už jsem jí párkrát přistihnul. Ale ne jí v obranu, já prej taky trošičku chrápu, takže ono to je úplně totálně jedno. Ochutnal si sám sebe? Samozřejmě, že ochutnal. Kdo neochutnal sám sebe? Mám teď na mysli sliny, vy prasáci. Kdyby jsi měl vybrat, jakou funkci by jsi vybral? Buď lítat, kouzlit, nebo být neviditelný. Ale každá z těch věcí má jako docela dost do sebe. Kdybych si vybral, že chci lítat, tak je to super na to, že nemusím nikam jako nějak cestovat, nemusím platit za nic. S jinou stránku to má, že pokud bych lítal někde ve vzduchu, tak samozřejmě by všechno mi šlo do ksichtu. Kdybych si měl vybrat to, že bych měl umět kouzlit, tak si myslím, že by to mohlo být opravdu hodně dobrý, protože bych uměl samotný nějaký určitý jiný zase věci, které ostatní lidi neumějí. Ale zase na druhou stranu věřím tomu, že by tam byly nějaký pravidla, díky kterým bych to moc nemohl ukazovat na veřejnosti, takže by to bylo vlastně k ničemu. Ale pokud bych mohl být neviditelný, s tím by se dali už dělat jakože daleko jinačí věci. Protože tam vlastně by vás nikdo nemohl kontrolovat, nikdo přece jenom neví o tom, že jste neviditelný a můžete sledovat kohokoliv byste chtěli. Alebo bych samozřejmě prostě mohl nakráčit do obchodu, vzít si co chci a prostě odejít a nikdo by o tom nevěděl. Takže beru tu trojku. Kdyby si směl vybrat říkat celý den ano, nebo radši by si celý den říkal ne. Na jednu stranu, pokud by říkal ano, tak bych rozhodně mohl zažít spoustu krásného dobrodružství. Jenže trošku se bojím toho, že by toho někdo chtěl využít a instantně by mě mohl vzít do nějakého filmu pro dospělý, že jo? Takže bych si radši vybral, že spíš radši budu celý den říkat ne. Máš 6 prstů? Hele, já vím, že to je divný, ale už od malička prostě vím, že 6 prstů prostě mám. Protože 10, 9, 8, 7, 6, no a 5 je 11, takže tím pádem mám jako na jedné ruce 6 prstů. Vypadla někdy marketka z okna? Ale zatím nevypadla, ale už bych někdy konečně mohl jí tam vyhodit. Jenže největší problém je, že my bydlíme v přízemí, takže to bych ji jednou vyhodil, ona instantně by přišla hned zpátky. Takže jako nechci říkat, ale úplně totálně zbytečná práce. Jsem toho měl využít, když jsme bydleli v minulém bytě. Tam by pěkně letěla střemhlav dolů. Nevím, v čem spočívá retardovaná otázka, tak zkusím třeba, máš rád kaničky od bot? Ale nechci jen říkat, ale jako pro některý z nás je to dobrá náhražka jako špaget. Zase to polikat moc nemůžete, ale když to žvejkáte, tak aspoň ta chuť z té omáčky k vám jde. To je prostě jak kdybyste měli normálně žvejkačku, prostě je to taková náhražka. Zkoušel jsi někdy maky oblečení? Pokud se nepočítají ponožky, tak jo. Proč mi já vypadá jako kdyby měla Downův syndrom? To ty máš Downův syndrom, ty krypla. No použil si ti je moje? Ale ještě ne, máme prosím tě v nočním stolku, ale jo, možná někdy se použijou. Je mi až žlutá ponorka nebo růžový sloník? Jakož vím, že Mia hrozně moc ráda plave ve vodě, tak bych řekl, že spíš ta ponorka. A zároveň to její kapučíno zbarvení by trošičku dávalo logiku, že by tam byla ta žlutá. Takže žlutá ponorka je jasná volba. Musím říct, že se strašně moc těším na léto, až my ji zase vezmeme k někam k vodě a ona se v tom bude ráchat. A pak bude celá zase špinavá. Máš smaky rád banánek s čokoládou? Myslím si, že jsem ho asi nikdy v životě neměl, ale teď jsem na to dostal pěknou chuť. Jak se jmenuje vaše dítě? Ale já vím, my jsme to nikomu nechtěli říkat, jo, ale máme malýho syna. Jmenuje se Bruno a no, jak si on teďko odjel do Austrálie na školní výlet? Co? To si zase vymýšlíš, ty imaginární děti. Ne, nevymýšlím. Co když jsi měl být holka, ale tvoje rodiče tě geneticky upravili na kluka? Počkej, a kdo řekl, že jsem kluk? Když jste byli malí, lítali jste podobně nahý? Jako malí? Jo, jenom jako malí, jasně. No a tady jsem se přesně dostal na úplný dno tohohle storíčka. Nicméně, pokud se vám videjko líbilo a chtěli byste samozřejmě pokračování, dejte mi tedy tak vědět dole v komentářích. Snad příště budou nějaký daleko větší retardnosti a jo, to zase dopadne. Tak či tak prostě, pokud se vám to videjko líbilo, hoďte tam ten like, jak jsem říkal. A my se tedy tak uvidíme někdy příště u nějakého dalšího podobného videjka. Tak se zatím mějte. Čus.